Možná právě ty jsi momentálně prošel rozchodem, nebo momentálně jste v situaci, jste krůček před tím, aby se váš vztah rozpadl, abyste se rozešli se svým partnerem, který ho neskutečným způsobem milujete. Nicméně, jakým způsobem nebo podle čeho poznat, že má smysl dál bojovat? Jakým způsobem poznat, že vlastně váš vztah má skutečně ještě šanci? Tohle je přesně naším dnešním tématem. Dámy a pánové, já budu velice rád, když toto video podpoříte lajkem. Kliknete na odběr, kliknete na zvoneček, aby vám neuniklo žádný další video. Budu velice rád, když toto video podpoříte alespoň dvěma komentáři. Podělte se o svůj názor na dnešní tématiku dolů do komentářů, podělte se případně o to, jaký máte dneska den a jako druhý komentář mi napište, jestli máte raději kočky nebo psy. Pište dolů do komentářů. Připomínám, pokud nenajdete odpověď na váš dotaz v tomto videu, dole video v popisku najdete všechny kontakty na mě, kde se můžeme domluvit na individuální konzultaci, kde řešíme přímo konkrétně vaše téma. Ať už řešíte téma seberozvoje, rozchod, budování vztahu nebo jakým způsobem vlastně si k sobě najít toho pravého nebo tu pravou partnerku. Každopádně my už se nebudeme zdržovat, užijte si dnešní video, jdeme na to. Jako první bod, jako první signál zde mám, že mluvíte, dokážete komunikovat a posloucháte jeden druhého. Komunikace je jedna z nejdůležitějších věcí, která vůbec ve vztahu je. Jakmile dokážete komunikovat, jakmile dokážete vnímat jeden druhého, tohle je signál toho, že váš vztah má ještě šanci. Protože jakmile dokážete komunikovat, dokážete vlastně hledat to východisko. Hledat tu cestu, která vám pomůže tuhle tu celou situaci vyřešit. Jakmile vidíte, že jste jenom vy ten partner, který vnímá, nebo jste ten partner, jste jediný ten partner, který se snaží vlastně komunikovat s tím druhým, nebo obráceně, tohle je signál toho, že váš vztah už nemá moc velký potenciál, protože přichází to o tu jednu z nejdůležitějších věcí, která vůbec existuje, co se týče partnerského života. A to je komunikace. Proto, jestli vidíte, že daný partner nebo i vy sami nejdete vlastně naproti při komunikaci s vaším partnerem, nemá smysl dál asi bojovat o daný vztah, protože vlastně vy už jste natolik zranění, natolik jste pro sebe tohle téma uzavřeli, že vy mu nedáváte ani sebe menší šanci. Cokoliv ten druhý říká, je pro vás výmluva, to znamená, jeho vklad pro vás v tenhle ten okamžik není dostačující. Jako druhý bod zde mám, nevadí vám navzájem vaše doteky. Ano, velice často, jakmile se daný partner hodně zraní nebo zraníte daného partnera hodně, v momentě, kdy si tak uzavře, že už nebude dávat žádnou šanci vašemu vztahu, nebude schopný vnímat nebo nebude schopný cítit žádný váš dotek, nebude chtít vlastně cítit žádný váš dotek. To znamená pohlazení po rameni, to znamená letmý dotek na ruku. Tohle to všechno vlastně daného partnera spíše bude odšťuchovat. Jakmile vidíte, že jeho reakce je taková, že se stahuje, tohle to je signál toho, že už není otevřen vůči vám jako osobě. To znamená, že v tenhle ten okamžik to bude pro vás buď signál toho, že už vůbec nemáte tenhle ten vztah šanci, a nebo to bude signál toho, že vy se musíte opravdu hodně snažit, abyste získali důvěru vlastně vašeho partnera zpátky. Ale jestli vidíte, že vlastně po vaší hádce, která pro vás možná se zdá jako ta hádka, kvůli který se rozejdete, váš partner vás stále ještě pouští do svého prostoru, do své komfortní zóny, jakmile vidíte, že mu nevadí vaši doteky, tohle je signál toho, že váš vztah má stále ještě šanci a je to jenom o tom teďka právě najít to řešení, vykomunikovat vlastně to řešení. Jako třetí bod zde mám, že děláte kompromisy. Ano, ať už jste řešili jakoukoliv situaci, v momentě, kdy dokážete udělat kompromis, v momentě, kdy cítíte, že vlastně ten kompromis pro vás není něco úplně nuceného, ale že to chcete udělat, nebo váš partner to dělá kvůli tomu, abyste vlastně znovu byli za dobře, tohle je signál toho, že váš vztah rozhodně se nerozpadá a že rozhodně nenadešel čas rozchodu a já pevně věřím, že ani nenadejde. Tohle je naopak signál toho, že jediný, co váš partner chce, je být s vámi. A dokonce je ochotný udělat nějaký ústupek, dokonce je ochotný dělat kompromis. Tenhle kompromis nebo kompromisy obecně ve vztahu jsou důležité, jsou na druhém místě, abych řekl, hned po komunikaci, protože jakmile nedokážete dělat kompromis a jste tvrdohlaví a non-stop stojíte jen a jen za svým v každé situaci, tohle není úplně signál zdravého vztahu a může to vést často i k samotnému rozchodu. Jako další bod na dnešním seznamu zde mám, že se spolu smějete. Ano, v okamžiku, kdy jste se pohádali, v momentě, kdy na sebe koukáte úplně vražednými pohledy, stejně přijde okamžik například v nějakém filmu
a vy se společně zasmějete tomu stejnému okamžiku. Jakmile tam cítíte tohle spojení, jakmile cítíte aspoň náznak jisté jako vteřinové uvolněné atmosféře, tohle je signál toho, že samozřejmě není konec vztahu a jde o to jenom, že právě jste se jenom pohádali. Ale nejde o rozchod, dámy a pánové. Pamatujte si, že velice často se můžeme plíst, že tohle byla tak velká hádka, že vlastně to je úplně konec. To je konec našeho vztahu. Ale velice často to bývá jenom neschod, který vlastně může přejít z minuty na minutu. Jako další bod zde mám, že společně jste ochotní zkoušet nové věci. Možná jste už zažili situace, kdy jste rozhádaní, nicméně stále ještě jste měli naplánovanou nebo máte naplánovanou nějakou dovolenou nebo nějakou akci. A vy i přesto, že jste pohádaní, stejně se domluvíte na tom, že se seberete a pojedete na tu akci. Tohle je signál toho, že jeden z vás nebo oba dva dáváte vlastně vašemu vztahu ještě šanci, že není všemu konec. To, že chcete zažít něco nového společně, to, že vám nevadí společně něco zažívat, je dost zjevný signál, abych řekl tomu, že vlastně není konec vašemu vztahu. Jako další signál zde mám, že váš partner v okamžiku, kdy jste se pohádali, se jde věnovat svém zájmu, se věnovat svému hobby. Proč tohle je signál toho, že vlastně nejedná se nebo nejde o rozchod? Je to z toho důvodu, že vlastně v ten okamžik váš partner vám dává najevo, že jediný, o co mu jde, je teďka vychladnout a že nechce řešit věci impulzivně, že právě nechce, aby došlo k tomu, kdy vy na sebe začnete křičet a vlastně sami sobě a jeden na druhého křičet, že vlastně tohle je rozchod a že končíte. Chce vám dát prostor i sobě dát prostor, to znamená, že chce vyřešit tuhle situaci. Chce jí promyslet a logicky nějakým způsobem vyřešit. Jsem se zakecal. Jdeme k dalšímu bodu. No a jako poslední bod na dnešním seznamu zde mám, že v momentě, kdy jste se rozhádali, v momentě, kdy jste si řekli, že už je úplný konec, jeden z vás tomu druhému napsal. A v okamžiku nebo nějakým způsobem ho kontaktoval. A v momentě, kdy jste se kontaktovali, vidíte, že ten druhý není úplně uzavřen od té komunikace s vámi. Tohle je většinou signál toho, že oba dva jste vychladli, tohle ten okamžik jste se uklidnili, už nejednáte impulzně nebo nejednáte na základě svých emocí a chcete vlastně tomu šanci dát. Proto vždycky říkám, že není problém daného partnera po tom, co jste si řekli, že jste se rozešli, nějakým způsobem komunikovat. Ale respektujte to, že pokud váš partner nebo bývalý partner nejde vám vstříc, co se týče komunikace, nemá zájem o vaší komunikaci nebo tu nemá zájem o komunikaci s vámi, ten okamžik to respektujte, stáhněte se a pracujte na tom, jakým způsobem vlastně se vypořádat s rozchodem. Tyhle a mnohem více témat my řešíme na individuálních konzultacích. Já vám připomínám dole video v popisku všechny kontakty na mě, pokud máte zájem o konzultaci. Já budu velice rád, když toto video podpoříte lajkem, kliknete na odběr, kliknete na zvoneček, aby vám neuniklo žádný další video a podpoříte toto video alespoň dvěma komentáři. Děkuji, že jste se dodívali na tohle video až do konce. Pevně věřím, že jestli jste se náhodou teďka objevili v situaci nebo nacházíte v situaci, kdy si myslíte, že je konec vašemu vztahu, že toto video vám potvrdilo to, že vlastně není všem konec. Užívejte si krásného pozitivního života, těším se na vás zase v příštím videu. Zatím ahoj.